Téměř 1700 kilometrů měli v nohách cyklopoutníci, když se objevili v Uherském Hradišti na výšině svatého Metoděje. Svou cestu po stopách slovanských věrozvěstů tak zakončili u Velkomoravského kostela, kde mohl být starší z obou bratrů pochovaný, a zahájili naopak ve městě, ve kterém se oba narodili. Ze Soluně jsme vyrazili 19. června ráno, to jsme ještě vlastně měli takovou krátkou bohoslužbu přímo v kostele Cyrila Metoděje, to je vlastně kostel ortodoxní řecký. Tam jsme převzali ikonu, která tady dneska je také bude, vlastně na sadech. A vlastně projeli jsme Soluní a jeli jsme dál, pokazili jsme hranici s Makedonií. Takže vlastně taková první etapa byla jako by taková zahajující, která měla už přes 100 km a byly tam i kopce. Projet celou trasu to byl skutečně cenný sportovní výkon. Většina ze 26 cyklistů se ale na podobnou cestu nevydala poprvé. Za sebou už mají třeba jízdu do Říma nebo do španělského poutního města Compostela. Ani tentokrát to ale neměli vůbec jednoduché. Nějaké malé úrazy byly. Defektu bylo také spousta, protože vlastně jeli jsme po různých cestách, jo? Takže třeba i po dálnici v Makedonii, což tam defektu tolik nebylo, ale potom třeba na jiných místech, jako třeba byla i nějaká šotolina, tak i defekty byly. Snažili se také soustředit na soluňské bratry a jejich odkaz. Navštěvovali proto místa, kde působili jejich žáci, nebo kostely, které jsou jim zasvěcené. Setkávali se přitom i s místními obyvateli. S těma lidma jsme se setkali po cestě, že jsme vlastně jeli v prostředí jako křesťanském, ale muslimském, zároveň to vlastně třeba v těch obcích staly jako i mešita, i vlastně kostel křesťanský, a potkali jsme po cestě spoustu dobrých lidí, kteří nás třeba jako pohostili nebo vlastně obdarovali. Jejich poslední zastávkou byla právě výšina svatého Metoděje. Cyklopoutníci se tu připojili k dalším věřícím, kteří se účastnili mše. Ta se na tomto místě konala v předvečer svátku patronů Evropy poprvé v loňském roce. Navazuje ale na starší tradici, kdy se sem lidé chodívali pomodlit.